Jak probíhá schvalování oddlužení časově? Než začnete splácet v rámci oddlužení, trvá to nějakou dobu. První, co musíte udělat, je připravit si dokumenty, které soud posuzuje, aby vám vůbec žádost schválil. To může trvat týden či 10 dnů. Potom, co se připraví žádost o povolení oddlužení, podá se žádost na příslušný krajský soud, ke kterému máte příslušnost. Soud má 30 dnů na to, aby žádost projednal a rozhodl o ní. Po 30 dnech trvá ještě nějakou dobu, než vůbec začnete splácet, protože nastává další okamžik, a to 60 dnů pro přihlašování pohledávek ze strany věřitelů. Po 60 dnech vás teprve insolvenční správce vyzve k tomu, abyste začal splácet v rámci oddlužení.